jste se s Marií seznámil? Vy mě ani neznáte. Vy ani nevíte, jestli jsem vdaná. A jste? Nejsem. Jmenuji se Petr Miller, narodil jsem se v Jáchymově, je mi 46 let. A kde žiješ? V Anglii. Já jsem Eva Pospíšilová a je mi 8 let. Jméno vaší dcery, prosím? To není moje dcera. Já se jmenuji Marie Urbanová. Ta by do toho s námi asi nešla. Já to řeknu. Chraň ti ruka, páně. Ty už taky nejsi nejmladší. Nemůžeš tě moc vybírat. Mám několik jizev po zraněních a jednu takovou malinkou po operaci slepého střeva. Mám taky jizvu po operaci slepého střeva. Teď bych chtěla být mužka a vidět, co se tam stane. Tak já nás.